Cítíte to také? Jaro se probouzí a to je ten správný čas na chatu či chalupu. A pokud žádnou nemáte, tak je mi ctí vám jednu představit a nabídnout ke koupi. Zde, v Černé hoře na Blanensku. Pojďte se podívat. Na ploše 1447 m čtverečních je postavena chata o velikosti 22 m čtverečních. A nachází se v chatové oblasti městysi Černá hora za obecním koupalištěm. Na mírně svažitém terénu se nachází kromě samotné chaty dvě kůlny na nářadí, dva skleníky na zeleninu, několik ovocných stromů. Dále je na pozemku vlastní studna, zajišťující vodu po celý rok. Do chaty je zavedena elektřina a rozvedena po celém pozemku. A zavedené jsou i dvě zásuvky na 380 V. Chata je podsklepena. Přes verandu se vstupuje do obytného prostoru s kuchyňkou a v podkroví je ložnice. Z venkovní strany se nachází toaleta. Chata i místo zajišťuje ten správný prostor pro relax a odpočinek nebo pro fyzický rozvoj zahrádkářských dovedností. Městys Černá hora zajišťuje veškerou občanskou vybavenost, restaurace, pizzerie, obchody s potravinami, obchod s domácími potřeby, pošta, sportovní středisko, wellness, autobusové spojení s Brnem i všemi okolními směry. Pokud vás tato chata chytla a rádi byste věděli více, či si domluvili prohlídku, neváhejte mě kontaktovat. Na viděnou.